Čau, 11. srpna, čtvrtek, čtvrt na pět bude. A já jsem se konečně dostal k tomu, abych, řekl bych, postoupil v opravě naší nabourané modré feldy. Přišly nám díly, už to tady pár dní leží, tak to rozbalíme. Jsou tam díly ještě, nebo je tam pár věcí ještě na tu druhou feldu toho mýho kamaráda, který má kombíkovou feldu s 1.6 motorem a potřeboval na to první díl vejfuku, protože mu rupnul vlnovec a strašně mu to prdí, už s tím takhle jezdí asi 14 dní, takže sousedi ho milujou. To tam budeme měnit, ale to je zase až tý naší druhý dílně. Teď si jdeme rozbalit balík a vrhneme se na modrofeldu nabouranou. Tak tady obrovský balík, nebo řekl bych takový obrovský dvoubalík. Mimochodem, naše zvracecí hodinky, zvracecí hodiny s panenkama na koních pořád valej. Je to neuvěřitelný, ale pořád se to zběsile točí. Tak a teď už se vrhneme na balík, já vyndám tlustej velkej. Nůž myslím samozřejmě, tlustej. Jo, vlastně to zní úplně blbě, tlustej velký. No a tak, slabý, malej, dáme. Já taky už během těch videí, co jsem točil o autech a o dílech a tak dále, tak se mi x lidí už ptalo, kde nakupuju díly. Díly na auta nakupuju vesměs ve dvou e-shopech. Tohle je první e-shop, protože já jsem říkal, že na Feldy a vůbec na starý Škodovky nakupuju díly na jiném e-shopu než na ostatní auta. Takže teď zrovna úplně náhodou máte v záběru nápisy obou dvou těch e-shopů. Nevím, kdo si toho všimnul a kdo ne, ale je to tam. Takže tady Škoda díly, to jsem si koupil, já to jsem nedostal. Takže reklama zdarma, Škoda pomlčka díly.sk. Ne, tak to není ono, tak Škoda pomlčka díly.cz. Tak tam nakupuju na Škodovky a tady další reklama zdarma. Sakra, co to tady je na tom. Další reklama zdarma. Tak. Ostatní díly na mroauto.cz. A teď to můžeme rozsápat. Já jsem vlastně říkal balík, ale vlastně tohle jsou dva balíky v jednom a pak je tady ještě jeden balík. Tak na ten se taky koukneme, to je taky na naší modrou feldu. Tak. Zahodíme. To dáme tak zase stranou na chvíli, jak to patří. Co to je za balík? Jo, to je balík složený ze dvou balíků, ze dvou krabic. Protože jedna byla malá, tak to složili ze dvou, ale moc pěkně se pochlapili. Tak. To rozbalíme. Tady to máme všude, tady a tady, tak, jo, to je moc pěkný, tak tohle je jedna krabice vlastně, která patří takhle, a druhá stejně velká, asi jim došly velký krabice, jo, a tady jsou už jenom vycpávky, doufám, nadspaný, jo, nic není. Hop. Tak. Bohužel, jak už jsem říkal minule několikrát, tak úplně originální díly na Felicie na všechno už nejsou k mání, už to mizí. Ty skladové zásoby se tenčejí, takže tady už je všechno asi neoriginální, protože bohužel už. Jo, tohle to si ukážeme potom, to je na tu druhou feldu, tohle ani nevím, proč jsem objednal, ale dobře.
Takže jedna blbost, druhá blbost. Vůbec nevím, co je tohle, ale to určitě uvidíme. Další blbost, další, další. Tady se pak koukneme na trakturu a tady další kravina. Tohle zahodíme, tohle přesuneme, tohle rozbalíme, pak se podíváme. No tak, vy to znáte. Tak tohle bude, předpokládám, světlo. Polsko-čínský. Polsko-čínský světlo. Vlastně jako hlavní světlomet. Levý. Světlomet levý. Pojď, krasavec, pojď. Neboj se. Ten už rovnou necháme venku, protože bychom ho potřebovali rovnou namontovat. Jo, je to světlo na jedničkovou feldu. Tady ty cvakadla, ty jsou zumuchlaný, ty jsou hnusně čínský, teda to je odpornost. No, co bychom chtěli za ty peníze, pak se koukneme, jak směšný peníze to stojí. A ty cvakadla, jak jsou zvohybaný. Jak směšný peníze to stojí a proč je to teda tak ošklivý, to všechno uvidíme. No. Tak, to si necháme rovnou venku, lampiony, krabici zahodíme, tohle zahodíme, když já teď budu bordel. Tak, tady nějaká další blbina, co to je, pojď mi, co to, tři vole, co to je, pojď ven, pojď, jo. To jsem vlastně objednal asi z nějaký uchylky, ale to jsou nový krycí světla na ty jedničkový velký mlhovky do nárazníku. Fascinující, jak je to tady ostrý. A nevím, jestli to uvidíte na tom videu, ale já trochu jo. Jak je to otřepaný to sklo, hnusný. No, takhle je to všude, takhle otřepy, ošklivý. No, každopádně, ne, protože já jsem až, nebo zjistil jsem, že ta mlhovka, co se nám rozbila, tam je rozbitý vloženě jenom sklo. Takže ještě jsem se úplně nerozhodl, jestli ho vyměníme, jenom sklo, nebo jestli vyměníme celou mlhovku. Tady bude asi celá mlhovka. Takhle v té krabici, předpokládám, ano. To je celá mlhňovka, čínská samozřejmě, DPA. Tam ty skla jsou taky čínský, tamto světlo je taky čínský, všechno je totálně čínský, jo? Zalepený. A fakt ještě nevím, jestli chci měnit sklo anebo mlhovku. Asi tentokrát tam dám celou tu mlhovku na tuhle tu modrou krasavu. A skla si tady asi nechám zatím. Jo, tohle budou asi blinkry. Jeden a jeden, nebo jak jsem to vynal. Jeden, dva blinkry, protože jeden blinker je na tu naší modrou a druhý blinker je na tu kamarádovu, který má i ten špatný vejfuk. Protože on má ten blinker vyšisovaný, úplně hnusný, takový už do žluta zbarvený od sluníčka. 42A, 41A, takže jeden je levej a jeden pravej, velmi pravděpodobně. Takže jemu blinker funguje a nelíbí se mu, takže se bude dávat novej. Tady je. Tak je pa to, jak ono to tam patří, takhle. Tak tohle je pravej, tak to je ten jeho. A tohle je levej, to je ten náš. Jak i ta látka je jiná, ne, na ty. Já nevím, jestli to asi neuvidíte, ale to asi není úplně důležitý sdělení. Blinkry vypadají stejně, to lepení je naprosto hnusný. Ono to není lepený, jo, ono je to tepelně spojený a takhle spálený, no to je hnus teda. Ty Číňani, to je prasárna, fakt je to ošklivý. Jako z dálky to uvidíte, to si všimnete jenom zblízka, tak když to máte úplně nový v ruce. Jo, takhle ty termální spoje, co tady jsou. Víte, jak je to spečený, takový spálený, do žluta.
Tam to ukážu tak ještě z druhé strany. Jo, vidíte, jak je to spečený tady. To fakt jako není hezký. No, ten je na obou stejný. To je nám jedno, tohle to je předpokládám levej. Takže tenhle ten já mu zase zabalím. Ten sice budu měnit já, ale zase až v druhý dílně potom s tím vejfukem. Tak a tady vlastně ani nevím, co to je. No vlastně nevím. Jo, už vím. To je náhradní sklo. To je vlastně na tohleto světlo, na jedničkovou feldu levá strana je sklo. Ještě koupený, to je taky z nějaký úchylky jsem koupil. Opět Čína, jo, český sehnat nejde už, myslím dokonce, ano, zase DPA. Dřív šli sehnat, teď už nejdou, DPA. To je tak, já nevím, pro nějakou jistotu, která nejspíš nikdy nepřijde. A protože jsem si říkal, že bych to originál světlo, který je to nabouraný, že bych ho opravil, protože tam je... No vy asi jste to viděli, v tomhle samém videu jste to viděli už předtím, jak to světlo dopadlo, že jsou uražený, nebo lámaný ty okraje a že je na něm, že jsou na něm ulomený ty packy, ale to by všechno šlo vyřešit, kdyby byla nějaká potom krize se světlama, tak na tom původním světle by to šlo opravit, protože tohle světlo, vlastně na tom světle tady ty packy tam zůstaly, tyhle ty tlustý a tyhle ty slabý, sračkový, který tady na tom jsou ještě sračkovější než na originále světle, tak ty jsou obě ulomený a tady ten okraj šedivej je tam taky uražený, ale to by nám nevadilo, my bychom to nedávali na těsnění ani na ty cvakačky, my bychom to tam nalepili na silikon, nový sklo a tyhle ty držáky bychom udělali z plechu nerezovýho, to by všechno fungovalo, takže proto jsem objednal to jedno sklo, říkal jsem si, co kdyby náhodou jsme nutně někdy potřebovali a už nebudou kmání, protože dřív nebo později to stane, že už to kmání nebude. Tak, takže tady máme tu sadičku. No to je hnus, ani to na sebe nepasuje pořádně, no fakt je to ošklivý. Tak tý Číně by se mohli trochu pochlapit, to umějí, oni to umějí vyrobit, ale oni na to serou, oni potřebují, by to bylo levný, no. Tak. No a teď se můžeme pojít na cenovku. Cenovka je velmi směšná, vlastně nemůžeme, ještě musíme rozbalit ten druhý balík. Aha. Tak, pardon, to jsem se nějak zapomněl, to je tenhle. Tady už něco popadalo. To je tenhle epesní balík. Dunajská streda, moc pěkný. Tak a to už je jenom ten díl toho vejfuku asi, ano. Tak a tady k tomu vlastně máme, tady je těsnění, vy to vidíte, vidíte, to je těsnění. A tady je ten první díl vejfuku, aj, tyhle to tam přirostlo, po co? Jo, ono se to prorazilo, ta krabice, aha, tamhle díra jako kráva. Tak a tohle je první díl vejfuku. Sem patří to těsnění, co jsem objednal a tady se to musí navařit vlastně na rouru s katalyzátorem. Sem se musí dát sonda a vlnovec bude zase jako nový a tady píšou, od koho to je. Výfuky TIL SRO, 30 měsíců záruka. Jo? To jsou ty český napodobeniny, ze kterými už jsem měl jednou problém velký. Překvapilo mě, že tuhle platli mají tak tlustou, protože ten tyle dělá docela slabší vodost. A tady už vidím velký špatný, opět prostě tyl, ano. Oni mají ty vejfuky levný, ale musíte si je tak jako řekl bych dodělat. Já tohle dám stranou, ukážeme si to. Za chvilku, tady k tomu jsou ještě nějaký věci. Tohle to je cvakadlo, na který se přišroubovává světlo. Kdybych ho neměl, tak jsem jednou objednal, nevím proč je tohle zvlášť, protože tady je jejich zbytek. Nevím, proč mi to jednou dali zvlášť do krabice. A plus jsou tady nějaký šrouby navíc. To je vlastně sem. Kdyby se, až to budu rozebírat, no to bude zarezlý, kdyby se něco postralo, tak abych měl
ty originál štefty s těma originál matkama, které jsou tady, vidíte, jak je to oválný, jak je to sploštělý, to je vlastně jakoby brzda té matky, protože je to na vejfuku, takže to nemůže být. Takže je to horký, tudíž tam nemůže být plastová brzda, takže pro tyhle účely se používá brzda takováhle mechanická, že se konec té matky sploští a tím pádem, když ji tam ona půjde takhle dobře šroubovat rukou a na konci už nepůjde, protože tam je sploštělá, takže jak mi tam narvete klíčem, tak ona už se nepovolí. Tak ty jsem objednal dvě štefty, dvě matky, tady je zbytek těch čudlíků, a proč mi poslal jeden zvlášť, netuším, ani nevím, kolik jich mám, 2, 3, 4, 5, 8 kousků jsem objednal čudlíků, to jsou ty čudlíky, na kterých drží světla. Tak a teď si ukážeme Tyla a jeho výrobu vejfuků. Ukážu vám nejdřív tenhle vejfuk, pak vám můžu říct, jaký problém jsem měl už jednou s jeho vejfukem. Možná, že to už bylo v nějakém videu. Tak, Tyl a jeho vejfuk. Jo, vidíte ty prskance, ty kuličky tam nasmrkaný všude. Na té platy hlavní, která má těsnit. To je jeden problém. Druhý problém je ten, že tady ten svár vylejzá nahoru nad tu platli. Vidíte to? Tady v tom místě. Jo, to se musí zabrousit. Všechny tady ty kuličky z toho dostat. Jo, nechci ani hodnotit to, že on to tady provařil, takže tady už není místo natěsnění, což by tady mělo zůstat. Konec konců přesně podle toho těsnění. Vidíte, jaká off originál, nevím, jestli tohle je originál. Nevím. Každopádně asi není. Každopádně vidíte, jaká mezera tady, velká poměrně, je mezi těma kruhovejma otvorama. Tady ta díra, nebo ne díra, toho materiálu, kolik je tady mezi, jak je to tlustý. No a co udělá Tyl? Tyl udělá tohle, že to blbě střihne. A pak to převaří, takže tady ani žádná ta přepážka nezůstane v podstatě. A tady zase v tomhle místě vylejzá svár nad platly, takže se to tady musí zabrousit ještě. Tady z té strany taky. Je to na hovno samozřejmě, protože tahle platle má být maximálně rovná. Ona už se tak trochu skroutí, když ji vaříte, tak se zahřeje, trochu se skroutí. Plus ještě vy musíte přejet s rozbrusem, že jo, jenom lamelákem, teda abychom ji úplně nezničili, abyste odstranili všechny ty kraviny, kuličky a hlavně tyhle ty věci z toho svařování, které přečnívají přes tu platli. Což je prostě úplně na hovno. Nicméně ano, je to použitelný výfuk, na který potom tady na tu stranu navaříme zbytek toho výfuku. A ještě, co se týče mé špatné zkušenosti s výfuky Tyl, tak já jsem kupoval nějaký střední díl na Feldu a ten byl blbě svařený, takže mi tam vůbec nepasoval, takže já ho musel, on byl jakoby, jak je výfuk, on má určitý záhyby a to, a on byl jako blbě svařený, že byl povotočený, takhle. Takže já nebyl schopný ho tam vůbec nandat, tudíž já ho musel uprostřed přeříznout, v jednom určitém místě povotočit, našroubovat v autě nebo na auto na podvozek, tam si to nabodovat, pak ten celý díl vyndat, tam ho dovařit a zase dát na auto. Prostě se ve výrobě někdo splet a já to pak musel místo výměny vejfuku na půl hodiny, jsem to měl na 3 hodiny a tak. Takže jo, ještě by mě zajímalo, když to takhle na to nandáme, jak to pasuje? Jak to pasuje na díry? Doufám, že jo, že to Tyl neposral. Ne, to pasuje dobře na díry. Ta platle není úplně stejná, ale jo, jak však to pasuje, není to úplně jako identický tvarově, ale netuším, jak to bude pasovat zevnitř, to možná se nám udá špatně, až to uvidíme, ale to se necháme na jindy. Až pojedeme do druhé dílny opravovat tu kamarádu u Feldu. Takže si to nahážeme tady do jedné krabice a jdeme na naší nabouranou Feldu. Uf, to jsme se zapotili. No a ještě jsme zapomněli nějaký detail, protože jsme měli to a... Opět to platí to. A chtěli jsme si ukázat traktůru.
Tak, čekujte trakturu. Jo, výfuk přední část na 1,6, 1180 korun například. Celý přední světlo 392 korun, od toho se odvíjí ta kvalita, pochopitelně, stejně tak jako od toho předního dílu toho výfuku. Co tady máme dál? Mlhovka levá, hranatá 156 korun, to je úplně směšný. Blinkry po 80, jo, levej stojí 80, pravej stojí 89. Poštovní 81. Matice Vejfuku M10, jo, tak ta je originál, protože si všimněte ta cenovka. Matice Výfuku M10, 48 korun, dvě matice, takže 24 korun jedna. Ten Šteft stojí 14 korun, to už asi nebude originál, ano jo, o tohle taky není originál, TOE a tohle to je EU, jo. Takže to taky, těsnění Vejfuku 40, sklo předního světla samotný, této čelní hlavní světlo 117 korun a sklo mlhovky 54 korun. Jeden kus, já mám levej a pravej, takže něco přes stovku a tak dále. Přichytka rozpínací Škoda, to jsou ty plasty, na kterých drží to světlo, to stojí 10 korun kus. To je pěkně drahý, to je, no není to originál. A asi já nevím. Blinkr přední, to ne, asi není důležitý. No, takže celková částka 2903 korun. Z čehož nejdražší je ten Vejfuk, pochopitelně. Tak a haló, já jsem tady, výborně. Takže tohle bychom měli. A já jsem zapomněl ještě na další věc, a to je ten druhý balík. Nebo možná třetí, jestli chcete, to je tenhle. Takže si vyndáme, co tam je. A já už jsem to měl vyndaný, já už jsem na to koukal a zjistil jsem, že to je pěkně na hovno. Tak. Tu i faktura někde, halo. To si taky ukážeme. Už jsem ji vysypal. Tak, fakturu si taky potom ukážeme. Ano, a to jsou ty kryty lemů na feldu kombíkovou, ono by to šlo asi normální na krátkou, protože oni jsou krátký. To jsou ty vysoký kryty. Jo, je to hnus, fialovej, je to fakt vošklivý, jo, je to jenom ořezaný, tady úplně jako ostrý. Jo, je to hnus. A toto je na práh vlastně díl a tady začínají dveře. A vidíte, že i ořezaný je to křivě, je to ošklivý. A co je zásadní problém? To, že to bylo ořezaný a že to je ošklivý, to bych ještě přežil. No i tadyhle, jak je to ořezaný, tadyhle ty hrby, no je to fakt hnus. A co je horší, že ta forma je křivá, nepřesná, úplně na hovno. Nevím, kdo dělal tu formu na tohleto. Z nějakého střikolisu nebo z čeho, tak oni se ani nedokázali pořádně změřit to auto v Polsku nebo kde tohleto vyrábějí, tenhle hnůj, netuším, jo, vypadá to na Polsko, že to je z polského střikolisu. Takže problém těchto těch krasavců je ten, že to nesedí ty rozměry. Od tohoto bodu, což je vlastně začátek Prahu, po tenhle ten bod, což je ten záhyb těch dveří, to prostě nesedí. Ten lem je krátkej na to. Jo? Nevím, jak je to možný, že v Polsku jsou prostě idioti, kteří nejsou schopní změřit auto pořádně, nebo tu formu vyrobit pořádně, že vám to prostě prodají a ono to tam nepasuje, takže mi tady tu část nějakým způsobem musí uříznout, aby tady nebylo tohleto zakončení. A byli jsme schopní, nevím, že s tou zářivkou je to na hovno, tak, na ten konec uříznout, aby nám to pasovalo, protože když mi to pasuje tady, do toho oblouku, tak tady jsem třeba centimetr dva nad prahem, že ten práh nekončí tady, ale končí třeba tady. Protože ten plast je malý, krátkej, nevím, asi se stvrknul cestou z Polska, nebo na něj zapršelo, nebo nevím. Jestli to dělají ze škrobu kukuřičního ten plást a on se smrskne vlhkem nebo suchem se smrskne, nevím, ale
můžu říct, že se to Polákům výrazně nepovedlo. Jejich neschopnost udělat formu je až záhadná. Jo, takže to, že je to fakt hnus za pár korun, dobrý, odpovídá to ceně, ale to, že to na auto vůbec nepasuje, tak to už je... no takže tak. Takže to bychom měli, podíváme se ještě, kolik to stálo, tyhle ty hnusy plastový moc ne, tudíž nemůžeme nějakým způsobem posuzovat tu kvalitu. Ty vole, fakt jo. Ale to přišlo ve faktuře, toho jsem si ani nevšiml. Děkujeme za váš nákup, tímto si dovolujeme požádat o zaslání fotek vašeho vozu s namontovaným produktem. Rádi bychom tuto cestou naši databázi obohatili, předali váš vůz na naše stránky a do kategorie spokojených zákazníků. Má adresa pro zaslání, bla, bla, bla. Zaslání fotek souhlasíte s jejich uveřejněním na stránkách. Tak, dobře, já vám to pošlu. Auto díly Jimo, ale to je asi jsou ty díly, které já jsem, teda to jsou... Autole mi nevím, já jsem to kupoval na nějakém e-shopu, který už si nepamatuju pochopitelně, jestli to nebude na faktuře. Jo, je to Jiří Mosler autodíly jimo.cz nebo jimo.cz, takže je to, tak je tady ta e-mailová adresa autodíly jimo.cz. Tak to je ten e-shop, ze kterého jsem to kupoval a ty dva lemy stály 458 korun. 458 korun plus 135 korun poštovního, tedy dohromady 593 korun. To bychom měli. Jakože budu první, komu to na auto nebude pasovat, nebo jak to mám jako pochopit, že jako všichni ostatní mají ty Felicie menší, jenom já mám tu Felicie větší, tak mi to na to nepasuje, nebo... Ty vole, nechápu. No, konec konců to pak uvidíte. No, jak to pasuje či nepasuje na autě, protože si to všechno ukážeme. A teď už konečně jdeme na tu feldu, protože po 30 minutách keců budeme něco dělat. Tak, ačkoliv se zdá, že světlo čínský by mohlo jak se spasovat, tak mlhovka sice bude pasovat, ale je udělaná trošku jinak. Tohle je originál. Má, no tohle je vorezlý, ale tadyhle je to vidět. Takovýhle mosazný matky v sobě, na který se to světlo chytne. Vlastně jedna, druhá. Za to tam to světlo drží. Kdežto Číňan, ten se s nějakýma mosaznýma matkama vůbec nesral, ten to vyřešil dírou. Dírou v plastu a to je všechno. Pasuje do toho ty originály. Ty jsou na šestky šrouby. Takovýhle. A sem pasujou pětky šrouby. Pětky šrouby, takže já jsem si našel vlastně šestka a ta pětka šroub, abych tomu přišel od toho nárazníku. Bez nějakého závitu tam dělat nic, prostě to tam naperete tu pětku šroub a drží to poměrně dobře. Takže pokračujeme dál. Čau! 13. srpna, sobota. A budou čtyři. Já pokračuji dneska ve feldě. Včera jsem na tom něco málo udělal, ale úplně ne to, co jsem potřeboval, protože pršelo a pršelo a pršelo. A předevčírem, to konec konců jste viděli před chvílí, akorát, že jste neviděli, že jsem celý den předek doskládal. Já už jsem to nenatočil. No, prostě jsem to nenatočil, no prostě se skládá předek. Kdo by chtěl vědět, jak, nebo spíš, kde jsou umístěny šrouby tak, aby co nejjednodušeji rozebral předek u jedničkový feldy, tak to vám ještě můžu ukázat. A teď jsem nalepil ty plastový kryty lemů. V žádném případě si je nekupujte, je to katastrofa. Je to zřejmě odlitek z nějakého úplného auta.
Prostě to je úplně katastrofa. To musíte půlku odřezat, aby vám to tam pasovalo, a ono to stejně nepasuje, protože jak jsme si řekli, je to krátký a široký a bystrozraký je to asi taky, ale každopádně to nepasuje. Jdeme se tam podívat a cestou si ještě třeba můžeme něco povyprávět, anebo vám to řeknu rovnou, abyste viděli můj ksicht u toho. Dnes jsem poznal, že i spousta gumicuků je pořád málo gumicuků. Taky jsem zjistil, jak šikovný jsou šišky, jak moc se můžou hodit. A potom jsem ještě zjistil, že když dojdou gumicuky, tak můžete použít leštěný šutr z grilu. Tak a teď se na to jdeme podívat. Se řvou nějaký patáci tady řvou. Jeden vykuchaný gauč. Ten musím vůbec na sběrák. A už jsme tady, jo, takže předeček je se skládaný. Já vám za chvilku ještě ukážu, kde jsou ty šrouby, aby to šlo, abyste nemuseli hledat. Třeba eventuálně, kdybyste rozebírali předek jedničky. A tady se můžeme podívat, že i hodně gumicuků je pořád málo gumicuků. A jak šikovný jsou šišky. Jo. Zalepil jsem to hnědejma hovnama, protože to je polyuretanový lepidlo, já jsem ho zrovna měl načatý a tak dále, a stejně se to bude přepatlávat ještě černýma hovnama, takže je to v celku jedno. Takže tady je to nalepený, je to příšerný, ale je to tak. Tak takhle to vypadá a teď z druhé strany si můžeme ukázat, jak se může hodit leštěný šutr z grilu. Když vám dojdou gumicuky, tak to takhle o to opřete a je to. Je to strašně zgumicukovaný. No a vidíte tady tu mezeru zatím pořád a to prostě nejste schopni dotáhnout tam jako ničím. No ale je to, je to mezera schovaná za dveřma, takže na to seru důležitý, aby to sedělo takhle z té venkovní strany. Jak tak, až to celý sundáme, tak si ukážeme, jak moc to nesedí a jak strašný to je, a taky si pak ukážeme, kolik jsem toho musel ořezat z těch krytů, těch lemů, aby mi to vůbec pasovalo. Teda no, pasovalo se říct nedá, aby to tam šlo nandat, bych spíš řekl. Protože pasovat to nebude stejně nikdy, tak úplně. No, tadyhle, mezi tímhle plastem a tadyhle tím koncem toho prahu originál je snad centimetr a půl až dva mezera, to je, jak strašně to nepasuje. No a tak dále, ukážeme si posléze. Tak. Ale každopádně jste mohli vidět šikovní šišky. Teď se pokusíme otevřít haupnu jednou rukou, což asi bude trošku harakiri, ale... Tak a teď momentík, já to takhle vás otočím, nezvracet. A dám sem ten blbej kolík někam do díry, tak... Už je to lepší, ne? No, kde jsou ty šrouby? Každopádně jsou tady čtyři důležité šrouby, které jsou prostrčený tady tudy. Máš špinavý pest? Já to teď od té houpny. Které jsou prostrčený tady z té venkovní strany dovnitř do motorového prostoru. A ty se musí vyšroubat. Tady vidíte nový čínský světlo fakci. A stejně tak tady mlhovku fakci. Musel jsem dát starou krytku, tuhle tu vylomenou, protože nová už nejde sehnat, přestože ještě nedávno na e-shopech byly tyhle ty krytky na tyhle starý hranatý mlhovky, tak teď už nejsou. A ty krytky na nemlhovky, tak ty už nejsou na e-shopech asi 2 roky. A je dost dřiné sehnat. Oni se ztrácí z těch aut a nejsou. Tak. Teď si ukážeme ty šrouby. Tady někde v těchto těch místech, tady takhle někde je jeden šroub, tady takhle někde je druhý šroub a pak jsou šrouby tady za mlhovkama schovaný, jak jsme si ukazovali. Jo, takže když se takhle nahnemeš sem, takhle abyste se nepoblili, a tady takhle, to nedáme asi, co? Ne, to nedáme. Vzhůru nohama to dáme, jo, schválně. Tak. Jste vzhůru nohama a tady chladič, vedle chladiče vidíte tu matku tamhle. Jo, tady. Tady je matka. Jo, a tak když popojdeme na druhou stranu,
k nádržce na ostříkovače, tohle to má tu obrovskou nádržku, protože to má ostříkovače světel z nějakého nepochopitelného důvodu. A z druhé strany je to stejný. To asi neuvidíte, ono se to nezavostří, ale vidíte tu šikmou díru. Tadyhle, tady, tady je druhá matka v té díře. Jo. To vám povolí tady vlastně tu přední masku, plus je tady šroub, a pak musíte vyndat blinkry, ty se jenom vycvaknou zevnitř, a tady jsou šrouby, které spojují vlastně blatník s tou maskou. Vruty jsou tam, jenom do plastové masky. Takže to je 6 šroubů, který musíte povolit, abyste sundali masku. A když chcete sundat potom ještě nárazník, no, tak tam ani neuvidíme, ale zase takhle vzhůru nohama, tady to je hlavní nosník a takhle pod tím nosníkem tam jsou zase matky. Tady jedna a na druhé straně pod nosníkem, a takhle ji uvidíme na této straně. Vidíte tu matku? Tady omatlanou, tadyhle matku. Tak to je přesně ona, to drží nárazník, ta je jedna a na druhé straně druhá. Ty šrouby jsou schovaný s takovýma těma plochýma velkýma matkama, teda hlavama šroubů jsou schovaný pod těma mlhovkama. No. Tak tyhle ty dva šrouby a pak jsou dva velký šrouby, který to drží tady na stranách, ten nárazník. Vždycky na každý straně jeden, tak jde pod tím. Tohle to má bohužel ty plastový lemy, takže vám to neukážu. Ale tady v těch místech je šroub, takhle na stojáka. A ten vlastně drží blatník, nárazník a je přišroubovaný k té spěře, která tam je. Takže to drží vlastně bok toho auta, aby se takhle nepromačkával, nebo aby se to tady takhle nehejbalo. No tak to jsou 4 hlavní šrouby, které držej nárazník. A pak jsou ještě 2 vlastně šrouby, nebo nejsou? Myslím, že jo. Já už zase nevím, ale jo, jsou. Pak jsou ještě 2 šrouby pod tou maskou. Když sundáte masku, tak tady jsou ještě šrouby. Ty jsou navařený přímo na tu kastli, takže vyndáte akorát matky, ty jsou tady v tom místě. Tady jeden, tady druhý. A ty uvidíte, až když sundáte masku. A to je vlastně 6 šroubů, který drží nárazník a 6 šroubů, který drží přední masku. Plus samozřejmě, když chcete sundat světla, tak ty jdou sundat až potom, co sundáte masku, protože nahoře jsou takhle 2 šrouby na světlech a dole jsou pod tím ještě další 2 šrouby na světlech. No tak. Takže, tak nějak jsem to porovnal. Už jste si určitě všimli. Samozřejmě to zůstalo potlučený. Já bych musel ten blatník sundat, abych ho vyklepal. A to jsem samozřejmě dělat nechtěl, protože z největší pravděpodobností už bych to tam nikdy nevrátil. A když tak s problémama. Takže tohle bylo pro mě jako schudnější řešení. Jak víte, tady se nehrajeme na krásu. V tomhle případě potřebujeme, aby to jezdilo. To úplně není dobře spasovaný, ale já jsem to moc neřešil, ono by to šlo dorovnat, ale já na to prdím. Já jsem to chtěl co nejméně otlouct, aby to co nejméně rezlo. Samozřejmě, abych to nemusel stříkat ještě a matlat nějakou základovku a tak dále. To auto už je takhle barevný, jak cikánský vůz. Protože bývalá majitelka naznala, že je lepší, když to přepatla tou vyblitě modrou, než aby to nechala trochu odřený. Takže je to takhle hnusný. No, tak to je jedno. Každopádně já to musím auto zase dát zpátky, půjčit vašemu nejoblíbenějšímu kolegovi, aby měli s čím jezdit. A oni tak nějak si nechtějí kupovat auto. Protože my prostě těch chvilicí máme jako spoustu, tak je asi zbytečný, když jim to stačí, aby si auto kupovali. Protože oni stejně nikam daleko nejezdí, jezdí tady v okolí akorát a po městě a na to ta Felda je naprosto dostačující. No, každopádně tady jsou pořád 2 Feldy na opravu. Tamhle ta na špalkách a ta, co je v naší nový dílně. Tak, tím jsme skončili. Tady mám i krásnou Luxferu, tím jsem to taky zatížený, pak jsem to zahodil. Takže já tu jdu uklidit Luxferu a hnusnou dřevěnou desku a dáme pokračovat v něčem jiném. Tak, tady ještě opravená ta mlhovka, to je ta rozbitá, co byla. Tady jsem nalepil jsem tam to čínský sklo, co mi přišlo. To hnusný s těma otřepama, nalepil jsem to zase na hnědý hovna, na ten polyuretan, protože tady prostě je načatej. A já vím, že takhle to nevypadá hezky, že tady vidíte ta hnědá, ale když to dáte pod to auto do toho nárazníku, tak ta hnědá už vidět nebude, je to úplně jedno. Tak, já jsem to musel, 2 šrouby tady se utrhly, takže si to ukážeme. Tady jsem zvolil mosazní šrouby, aby to nezarezlo.
Mám to rozšroubán, když si to otevřeme, tak tady jedna matka, tady druhá, tady tak tuto tu jsem vyšroubal, tady tu jsem zalomil. Proto je teď vidět, že je to křivě odvrtaný, protože samozřejmě ty matky jsou mosazní, šrouby jsou ocelový, takže když tam začnete prát, i když se trefíte na podstřeh, za chvilku vám to stejně ujede. Takže je tam udělaný nový závit, je to vrtaný trojkou a je tam čtyřka závit udělaný. A to se povedlo takhle v kuse, nemusel jsem to vyndavat, tu matku, takže to je opravený, horší to bylo na druhé straně. Tady a tady jsou dvě mosazní matky, kterýma se to šroubuje do nárazníku. Tak tahle ta krásná čistá, ta se vyšroubovala a tady do té naprosto strašně zarez šroub. Takže vzhledem k tomu, že to je v plastu, tak nejste schopni s tím nic udělat. Ono se to, já když jsem za to vzal, protože mi kousek šroubu tady koukal, když jsem za to vzal, se to stejně protočilo v tom plastu. Takže jsem to z toho plastu vytrhnul, ve svěráku jsem to zase vyvrtal, zase to je trošku křivě, zase vyvrtal a zase jsem tam udělal závit. Pak jsem tu matku mosaznou ohřál plamenem a zamáčk zpátky do toho plastu. Takže mělo by to držet, jak moc nevím, ale tak, aby to šlo našroubovat do nárazníku, si myslím, že to problém nebude. Tím jsem spojíznil starou mlhovku, protože za mě je určitě lepší si opravit ten starý originál, než jestli to teda vůbec je originál, to netuším, a než si kupovat ty Číňany. Ne, že by nefungovaly, ale vzhledem k tomu, jak jsou laciný, tak samozřejmě se to musí někde projevit, ta cena. Takže ne, že bych tu mlhovku teď potřeboval, prostě tady bude na skladě, kdyby bylo potřeba. Ty skla jsem objednal, obě jste viděli, levý i pravý. Takže tohle na levou stranu. Takže tady teď jedna mlhovka na skladě, kdyby byla potřeba, ale každopádně já myslím, že na žádný mojí Felici nejsou tyhle mlhovky. Dokonce bych řekl, že nejsou nikde mlhovky na žádný mojí Feldě, myslím, jestli se nepletu. Možná, jestli nejsou na pick-upu, já fakt nevím. Takže mám teď mlhovku navíc, tu já zase schovám, kdyby co, kdyby náhodou, přece ne. A pak chci pohřbít ve Felici.